Takže dobrý den, dámy a pánové, tohle je naše první videjko, co kdy točíme, je to z Dead by Daylight a my vás vítáme spolu s mým kamarádem. Takže, Ahoj, ahoj, já jsem tady. no, takže fakt vás hodně vítáme a my jsme se rozhodli, že naše první video bude z Dead by Daylight, protože to docela hodně hrajem, jo, protože on má docela jako fakt hodně, on tam má i Nemesise, jo, on do toho utratil docela hodně money, že jo. Že ano. No, ano. No, takže, jo no. A jenom, takže fakt bych jsem byl rád, kdybyste byli ty první subscribers, co byste dali subscribe, fakt bych jsem vás měl moc rád. A jo, no, asi půjdem za takových 15 sekund. Počkej, Eddie hraje? Bro, viděl jsi to? On Eddie hrál na kytaru. Ahoj, mě tady nezapomeňte nechat like, aby jsme natočili part 2. Ano, 10 lajků a natočíme druhý part. No, natočíme tak či tak, to je jedno. Ano. Ale fakt bychom byli moc rádi, kdybyste podpořili náš kanál, dali byste like, subscribe a dokoukali video do konce. No. Takže, hele, někdy asi nebudu mluvit, ale jako, no, že zkusíme se pořád mluvit, jo. No takže, už se spawnujeme a hraju za Hillbillyho. On hraje za Nemesise, že ano. A ano, můj nejoblíbenější killer ve 2v8. Jo, já tě vidím, ty jsi dole. Já to nevím. No, takže jdu taky dolů a tam už někdo něco udělal, ale tak to asi rovnou může mít. Jo, tak tady je zombík. já omrknu ostatní generátory, Tady je zombík, jak vidíte, on se Nemesis spawnuje se zombíkem, pro ty, který nevěří. Ne, ještě, no. Který ne. Mám strašně nahlas, já jsem si přepala hlasitost. Ale dobrý den. Ha, já už tam vidím, ty už tam. Já už tady po někom jdu. Jo a jinak, my se budeme říkat, on je roll a já jsem au. Ano. Já vidím Eleven, ona skodila paletu. Jo, tak to jsem strašně nahitoval. Jo, vidím, no, dvakrát napadla. Tady máme plán natáčet i Minecraft videa, na to se těším. Jo, budeme natáčet Minecraft videa, někdy s modama, s scary modama. To asi to bude asi spíš bedro, protože kurz už nemám, no, protože já jsem instaloval Windows, tak už nemám kurz. No. A fakt doufám, že tohle je fakt naše první video, který točíme, takže jo no. A no, naše... moje není, já jsem měl taky kanál, ale tam nebylo moc úspěchu, tak jsem to vzdal. A my tohle fakt nikdy nechceme vzdát, tohle bylo naše v dětství. Dejte posvátný play, který nikdy nevzdáme. Jo, tohle bylo vždycky naše dětství, vždycky jsme si chtěli založit kanál. Ale kam tady začátek nový éry. Ano. Takže fakt bychom byli rádi, kdybyste podporovali náš kanál. Kdybyste podporovali náš kanál a aby jsme si splnili prostě sen být youtuberem. Ano. Náš gól je teďka hitnout aspoň těch 100 aspoň 4 odběratele. Ne, aspoň 10 subscriberů. No jinak já jdu po Eddie. A samozřejmě nám bude stačit samozřejmě i jeden odběratel plus. Jo. Jak vidím, tak ty jsi asi Eddieho dal, co? Já ho dal. Tady je jeden. Kámo, no tady není možný, oni je nějak moc cvakají. Nemyslíte, že dostaneme tutaj dole? Nevím. Ale jako normálně to natáčí. To jde normálně. No, jiný youtubeři to natáčí. I don't understand you. Proč my bychom nemohli, že oni to taky natáčí? Co to natáčí? Prostě jiný youtubeři. Jaký? Motorovka? Kámo, tak teďka jsem tady
mega easy. Didi. Samozřejmě tady to video není pro sladký povahy. Ano. A jo, my jsme si prostě chtěli zahrát Dead by Daylight 2v8, protože Děkuju, pan Zombíku. ano, pane zombie. Děkuji vám. Ano. No a Helikoptéra. jinak, prostě si chcem začít novou kariéru, protože jsme se rozhodli, že prostě už, Jako youtuber, ano. už jsme Tak jsme se prostě, rozhodli na už to. jsme v té škole nechtěli být jenom takový placky, kteří tam budou sedět. Ano, protože nás to škola moc nebaví, tak jsme se rozhodli být youtuberem. Ano. A doufám, že dosáhneme jednou aspoň 100 subscriberů, za to bychom byli lidi moc rádi. Jo, proto bychom byli nejvíc rádi na planetě lidstva. Ano. No a jako no, jakože teďka, tady je zombie, tady někoho šmíl, jsem viděl. To není možný, oni je nějak motopravou. Jo, A jdi na další, jdi na další. jo. O, ne, já s tou motorovkou jeho jako moc neumím, takže prosím nehejtěte. No. No, tady je nějak hodně u mě. To tak flashbang? OK, no tak. O, já jsem myslel, že to přeskočím, ale vlastně nejsem survivor. To mě zapomněl. Je taky možné, že se tady u toho videa strašně moc vyrejdujeme. Jo, no. A prostě jsme se rozhodli, že chceme natáčet. Já prostě budeme natáčet, že? Byl to To vždy víme náš, náš sen. jo, no, byl to vždy náš. Kámo, já tomu trošku vůbec neumím. Role mezi ním, co ty děláš? Jo, já ho dal, já ho dal. Co ty role, jak se ti vezem? Já jsem to taky dal. Je, tak to je dobrý. Aura. To vlastně bylo. Au. Au. Já tady někoho, Ano, asi. on tady někdo byl? Už to Teďka tady někdo byl. On tu fakt někdo je. To je Já Eddie, by ne? nečekal, To ale... je Eddie, že jo? Jo. Tak víš, že to je Eddie, to někdy. To není možný. Ok, teď je po něj napí, já si omrknou pomoci. Tak máme už 2 dole, tak Děkuji ti, zombíku. A jo, jede 2 dole, no. někdo byl ve skřínce. No jo, 2 dole, no, tak to jsme za tady tu moc nedali. Musíme jít za survíka, nebo nedáme za survíka? Ale to ještě nevím, ale asi... No, v tomto videu by se to možná mohli dělat. No, kámo, já to nedal. Ok, tak to já jsem to nějaký. Škoda. Jak to, že není tu? A protože nevidíte můj obraz, ale to je jedno. No, tady, já vidím, že tu tady někoho asi bereš. No, ještě jedna je na zemi. Tak to teda. Mám pocit, že tady tu hru moc nedáme, protože tady má někdo znaky a to... A to je nápověda, že to je cheater. No, jakože jo, no to mi pohovám jako začít, ale to nevím, no. My to bereme prostě jako, že to je cheater, protože většina tady těch lidí, co mají tady ty znaky. No, prostě mají znaky. Tak, a tam mě hodili flash. Kámo, já jsem motorov... Tak mě se teďka ztratili. Máme se na to pěkně ztratili, ale já vidím, já mám parky nějakou vědět.
Byla, ne? A to bylo No, jak se ti vede zatím? Farabika do Eleven, to dokončí za kapadílko. No, to je dobrý, to je dobrý. Ale já myslím, že tuhle hru nevyhrám, no. Nevím, jak to bylo začíná pak, začíná ten první video, Ale jako doba třeba- dělají tam. Tři už jsou mrtví. Na to, že jsme jako, že jako začínáme actually trošku i hrát. Oni samozřejmě nejsou mrtví, jenom... Hej, tady je generátor. A mega rozpracovaný. Tak já ho nejdřív To bylo super, já nevím. musím ničit. Jako musí. No, musím najít někoho, protože já to nejdu. Tak jsem se omylem propad. Teď oni to nemůžu najít. Ale tak nejdu. Teď to tady ta mapa a budu jít. No jasný, tady už zase dělají, že jo. Eddie. No kámo, ona to dělala Eleven. To? Tady, že jo. Tady byl Genou. Ono Eleven to dělala. Ale tady se někdo plazí, teda, tady někdo jde k tomu. Eddie je tu, hej. A tady tu hru beru jako úspěšnou. Jo, no já jsem ještě jednu. Kámo, jako nakonec, hej. My actually nakonec jako úplně, vidíš to. Jo. Nakonec jsme actually docela povrtěli. Ale jakože, Jo. Takže už jeden utekl. Druhý utekl a ta poslední byla loňky, to napadlo. Tady žádný pochod není. oni ji půjdou Žádný zachránit. pochod Oni ji půjdou podle mě zachránit, si myslím. do koho. Tak tam tu, že jo. Kde je vlastně? Já nevím, kde je. Nevidíme ty hádky. To... No. Já ho mám jak jen pomáhá. Fakt? No, čau. Ojda. Poklop, já už jsem zavřel všechny poklopy. Jo. Já to čeknu hotovkou. Dobře. Nejde ho zachránit. Jo, no. To ona ho tady nechala. Ale jako 5, kámo, dali jsme víc než půlku, actually. Jo, tady to bude úspěšně, já jsem tady ještě jednu hru za survival a takže jsem ukončil video. Zasloužíš a ještě jednu hru. Jo, tak lidi, ještě vám dáme takový... Bonusík, který jsme absolutně nechtěli dělat. Teda. Jo, no, ale jako nebude to zeditovaný, protože ještě No. editora ještě jakoby, no, No. a no, tak můžu dát zase ready. Dej ready, ne? Jo. No, Takže no, nebude já tady mám Nancy. Jo, já tady mám Dustin. Hele, já vám ukážu všechny moje postavičky. No, ty máš hodně postaviček, co? No, to bude se jim ukázat. On má Kennedyho, Jill Valentine, no prostě ten jich má strašně hodně. Ale nemá všechny, takže pokud byste nás podpořili a získali bychom nějaké Aby jsme penízky, možná mohli mít i celý shop. ano, tak bychom mohli mít celý shop a za to bychom byli tak hodně rádi. Tady je my favorite postavička, Ano. ale budu rád tady v tom bodě za si. To je
favorite postavička je asi Dustin. When I get back to Chicago, I feel it. Da, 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 da. No, jinak. Takže nebude tohle editovaný video, takže někdy asi to nebude, jako nebude to asi nejkratší, ale jako kdybyste se na to koukli, tak by jsem byl fakt rád. Byli bychom se rádi, kdybyste si koukli. A jako nemyslíte, že byste to koukali dokonce, ale třeba do tady úplně, byste se pohodě si koukali. Jo, klidně to koukejte jenom do té části s killerem, pokud vás zajímají killeři, to chápu. Pokud vás nebaví survival, tak tady to můžete tam skočit, protože tady to už zvolený, tady to bude jenom survival, a pokud vás baví jenom killer, tak to je jenom na začátku. No. A možná Byli příští... bychom rádi hlavně, kdybyste to sdělili svým kamarádům. Ano. A příště asi už bude mít i jiný možná killery a Je to jinýho killera mít asi nebudu, ale to je jedno. Role je to hunterska. Je to hunterska a ten druhý je kdo? No to právě, že nevím. To já taky nevím. Role co děláš? Já opravdu generátor, to je aura. Au, no, jako já taky opravdu dělám. To je dobré. Jeden už svakl, ale ten nebyl ten náš. Jo, ten byl náš. Taká svakl ten náš, ale také tady poblíž hunterska, to je jiný. Já tohle uvílu, já jsem ji zapravil. Já jdu opravit paletu. Není problém? Jo. Máme tady hunterskou roli. Tak to je špatný aura. Já vím, no. Hej, ten druhý je trapper. Trapper? No tak to je špatný aura. Nebo teda jako neviděl jsem tady ale trapku, ale myslím, že to bylo. No nevím. No flashy, mám dál na flashy. Ty go kouskou. Jo, a ona pak je blízko. Já jsem si říkal, že tam může říkat nějak 10 minut. No. Jo, vidím trapku z baráku, jo. Fakt? Jo. Tak to je blbý role. A jo, u mě je trapper. On tady rozbil generátor. Ne! Špatný aura. Po mně se zarušila hunterska. Dobrý.